Zatím se daří, uvidíme, jak to půjde dál. Ale to číhají tři černí. Mixáru sem. No, konečně nějaká nová barva. A prohrál třikrát, tak tento má už počítaný teďka. Měl asi nějaký množič. Ale počkej, co to je tohle to červená, to nechci. To se mi nelíbí, tam mi bude ničit štíty. Tři many. Tak dobře, takhle vykládej many, to ti dovoluju. Tak lízač karet, tady to si to se takhle ochráním. Ježíš Maria, co dělá? To nedělej tohleto. To je zlý. Měl jsi tady s tím něco dělat, pane bože, jsou podvody. Zase. Vydává se za žlutýho a hraje červeně. A nejhorší je, že já s tím nemůžu nic dělat, musím čekat na štít. Pak ho konečně vyložím a on mi ho prostě zničí a pojede dál. Tak já si tady ten ničič si dám. Budu se modlit. Au. No. Zničím mu manu. Ještě asi nechám. Ještě ho nechám. Můžu vložit druhýho draka. Pak ho teprv. Aha, lepší štít mi přišel. Ten mi jen tak nezruší. Tak, asi zničit manu. Že on jich má 20, to už mu jen tak to nějak moc nezabráním. No, dál. Jednu teprv mám tady fialovou, já potřebuji 5. Zničíme manu. No. Tak ještě jednou ho nechám. Tak. No, zničím manu. Vyložím štít. A nebudu vykládat nic jiného, protože radši si schovám many. On mi ho teď... Ne, on mi ho nesejme. Teď mi ho nesejme. To už by mi dávno sejmul tady tu zbraň. Jo, to jsem vyložil v pravý čas. A na co má teda žlutý? To by mě teda zajímalo. Co on tady zkouší s těma žlutejma. Tak, zničím mu další manu. 9. Takže vyložím kopírák. No. Chtělo by to nějaký healování, třeba tady to za 20 aspoň. Pak se kouknu, kolik mám jeden štít, jo. Takže, co má on? Zase tady to střílení. 3 damage. Za každých 10 kvant, já mám 9. To by mu to mohlo dát, ty 3. Co kdybych si vyložil tady to střílení? Že na každý vystřelení potřebuji 2 modrý many. No zatím ne. Jdem dál. A mohl bych se ho krásně zbavit, no už má jenom 25. On to mi nepřibylo. No, vyložím štít. Nepodívám se, co má on, protože nemám many. Asi vyložím i tuhle to střílení. Budu čekat, že mi přijde jedna mana. A zastřelím ho. Tak. Máš málo man na to, abys mi ubral. Ještě se mu je ničil. Jinak by to už bylo kritický. Tak, mana mi přišla, tak ho zastřelím. Jo. Podívám se, co má. Manu zničím. Zbraň. Hýlnu se. By byl silnější na tu výhru. Tak.
Ale poison. No nic. Má 1 HP, takže jsem vyhrál. Hehe. 8 korun. Tak co tam máme? Nic. Tak ještě jednou. Zase nic. A zase nic. Tentokrát to bylo slabý, no. Ale ze začátku zahrozilo.